Je to tady, Dende, na tohle jsem se těšil z Ameriky na jednu z nejvíc věcí. Dneska jdeme do Universal Studios. Já to fakt... Tak, jsme tady. Jste jo. Let's go, my tady musíme vyzkoušet všechno, ale dneska nechám balík. Kámo, tak tohle byl největší skem v historii. Tak tohle to je úplně že insane věc. Jsou vlastně filmový studia, kde se natáčela většina známých filmů, který znáte. Každopádně dneska s náma nejde Vikoš, protože ten leží na apartmánu. Nebylo mu dobře, měl horečku, takže dneska naše skvadra vypadá jenom Kif, Kifova máma, Charlie. Každopádně dole máte tlačítko odběru, máte tam i zvoneček, dejte tam like, rozbijte to červený tlačítko a my jdeme do filmových studií. Tohle je že prý úplně jedna z nejvíc must have věcí, kterou musíte udělat, když jste v LA, což je Universal Studio. Jeden lístek stál $154, což je docela granátek upřímně, ale zase si myslím, že to bude stát za to a že prý je to tady na celý den. Takže tohleto video bude narvaný a celý si to tady ukážeme. Let's go! Je crazy, jak ten čas tady utíká. Dneska je neděle a vlastně za 3 dny už jdeme domů. Ve středu brzo ráno nám to letí a měli bychom doletět zpátky do Mnichova 18. Takže jsem hrozně zvědavý, kolik videí stihneme. Každopádně na Hero už máš raketu videí. Cinnamon Roll. Co to je? To neznáš? Ne. To žerou Američani kam. Fakt? Ale to je hrozně sladký, vole, to bych se nedal. Jako všechno tady v Americe je hrozně sladký. Už to tady začíná. Jsem hrozně zvědavý na to. Tady tohle okolo budou všechno jídla, podle mě. Už to tady začíná být velice krásné. A my jdeme do theme parku. Wow. Musíme potom jít do čokoládové továrny, kamošu. To je tady obrovský, ale. Je ústý, že vlastně jdeme o hodinu jenom později, co se to otevřelo a tady tolik lidí už to bylo. Hráč nebo sráč? Hráč. Tak ti dávám 30 sekund, tam musíš stát a snažit se vyhýbat s těm střelám. Easy. Já jsem myslel, že to dával, já jsem na začátku dával, vole. A potom já úplně. Hnedka jsi to začal se rád, kámo, když zaším šíčů. To bylo úplně nejlepší, kámo. Jo, kámo, jsem celý mokrej, vole. Vypadám, kdyby se pochcel, dívej. Hodně dobrý výkon, vole, hodně dobrý výkon. Že? Jak se začínalo, a jak se začínal vyhývat, a potom si na mě tak podělal. A potom. To, co je hustý tady na tom univerzu, je, že tady fakt random obchody a jich tady fakt moc a jsou velký. Je tady třeba Dodgers, teď jdem do Sephory, protože v klasicky se chce kouknout nějaký parfémy, předpokládám. Že jo? Ten je hustý, no. Ten je fakt úplně... Počkej. 22, to je v pohodě. To je v pohodě, čekal že? Jsem to horší za plešáka. Čekal jsem třeba 40. No. A ten malej je dobrý. Já ten malej je dobrý. A tady ti trolové jsou dobří. Je super. Ty vole, to je ten nastranej králík. Vždycky ono ty. Znáš tu pohádku? Oni všichni chcou jít za mnou, dívej. Já nemůžu vás všechny kluci. Je fakt hustý, že vlastně Universal má pod sebou prakticky úplně skoro všechny filmy a animáky. Tady jsou třeba mimo ní všude, Jurský park, E.T. Kámo, to je mega fajn. To je fakt hard. Já to fakt potřebuju, kámo, to je fakt nejlepší. Ale na skateparku to bude mega
Kámo, největší paráda, jak tady to malý tělíčko vzadu, vole, a ta hlava je velká. Kámo, fakt já to potřebuju, to vypadá mega dobře. Co to stojí? 30, myslím. Tak já ti to vezmu. Fakt? Jo. Yes! Ale bude s tím chodit celý Universal. OK, jo? OK. Dej si to a zařvi jak Godzilla. Jaký malej nasranej T-Rexík. Tak tohle je dobrý storek, ty vole. Kousek odstupu, ale tady nás zaujali hnedka. Tisím snově, ty vole, i tohle, kámo. To má Jerry. Ale tohle. Kámo, to je šílený plišák. Ten kras je lepší. Kámo, ten Homer. To je crazy. Na Harry Potterovi jsem byl v Londýně, to už asi tenhle ten storek nepřekoná. Ty vole, tady si můžeš koupit hulku, hustý. Wow, Back to the Future auto. Nice. Tak to vypadá velice mazaně, no. Škoda, že na takovou velkou věc už nemám místo v kufru, jsem tady nakoupil tak moc věcí, že ty vole, bych asi úplně nepřevezl, no. Tak jsme tady a teď projdeme krásně Universal bránou, protože tato brána je nejvíc typická pro tady tohleto Hollywood studio. Let's go! A jdeme po červeném koberci, kifis! Ratatatatatata. Tak jsem na to extrémně zvědavý. Jo, tak tohle je moc příjemné, že? Ta voda. Jo, to se vypařuje podle mě. Určitě první zastávka je na jídlo, protože jsme ještě dneska pořádně nejedli, takže tady nějaký fast jejich, tak si to hezky dáme. Jsem ti zatáhl za oca. Jako, nevypadá to nejhůř, uvidíme, jak to bude ještě chutnat, no. Každopádně z Ameriky vám dovážíme ochutnávku všech fast foodů, nebo prakticky skoro všech fast foodů, co v Americe tady je hrozně moc, ale třeba podle mě tak 15 jsme jich tady vyzkoušeli. Jaká je? Kamu, ještě, že jsem si ji nedal na to, já jsem to chtěl nalít a řekl jsem si, je ne, dobrá? Kámo, ne. Fakt? Radši jsem... Je špatná? Mega špatná, kámo. To není barbecue, to je nějaká svíčeli nebo jo, něco. No. Dobrou chuť. Jo, snad ty hranolky, no, to nevidíš, že to jsou mražený, ale. Jo. Ale jsou v pohodě. Tak my se jdeme najest a za chvíli se ozor. Kifi, jsi rád nebo sráč? Rád. Budeš se vyfotit tady s touhle Hello Kitty a dojdeš za ní a řekneš Hello Kitty, you are so beautiful, can I take a picture with you? OK. Takhle mám jednu podmínku. Ne, tady nejsou podmínky, co? Jakou podmínku? Podmínku? No jasný. Dobrý. Děkuji. Kitty. Dobré, thank you. Nice. Je fakt extrémně hustý, kolik ikonických věcí tady je. Jakože tady je třeba Mario, tady nějaká snack and popcorn s Mariem. A tady jdeme směr DreamWorks, tady je Kung Fu Panda Adventure. Kámo, tam je ten Melvin, ne? Nebo jak se jmenuje? Z Madagaskaru. Hráč nebo sráč? Hráč. Vyfoťte s ním a chytí ho toho za pero. To já nebudu, vole. Nebudeš? Tohle ne, vole. Nebudu chytat za pero. To je uchylácký. Tebe začíná být 15, vole, jsi uchylák. Ty vole, Shrek, kámo. A Fiona, a tam je Back to the Future auto. Ty vole, já jsem vlastně živlu tady, tady má, je. Zadu je Springfield, kámo. Tam musíme. Kámo, já nemám rád soustavit. Jak to? Máš? Já neznám snad nikoho, kdo by neměl rád Simpsonovi. Dobrý den, Simpsonovi. Tohle je fakt hustý. Představte si, že tady tohle někdo udělal, vole, podle filmu takovouhle šílenost. Teda podle seriálu. Crazy. Wow. To vzadu? Šílený. Ten šáš za krasty. Kámo, je hustý, jak je to celý tematický udělaný, že? Co všechno můžeš udělat, když máš prachy, vole? Yes, kámo, dá. Kámo, tady ten ksicht vzadu je dobrý, vole. Jo, to je ta hospoda. Jdeme do Ovočkovy pivnice. Wow. Ty vole, kámo, tak to je, se zposral. Ale není, není. Co? Tady byl ještě takový tamto přehrávací tento. Jo, no. Crazy, to je fakt crazy. Ale to přehrávací tam je vzadu.
chceš vyzkoušet, jestli tam není dav pivo, aby si dal. Je tady. A dáš si? Mám si dát? Jo. Tak jo. One dav, please. Sure. To je dav? Jo. Je to dobrý? Já nevím, ještě jsem to netejsnul. Mně se teďka došlo zase uložiště. Kámo, to chutná jak Starobrno. Tak? Ale úplně. Kaček, pila jsi někdy pivo? Ne. Ne? Mně taky nechutná pivo. Mně teďka zase pila, už nemám uložiště. A to jsem promazával včera 5000 fotek vole s videama aj. Tomu se říká dělat obsah. Chceš si tutnout? Hořké, že? Ale chutná to úplně stejně jak Starobrno, kámo. Tak jo, jdeme si tady ještě projít. Springfield je zatím zajímavý, je fakt. Takže jsem zvědavý, co tady bude dál. Stálo to $17, no, to pivo. Kolik to je? Moc. To je třeba 4 kila. To je asi nejdražší pivo. 4 kila, kámo. Je hnusný, jo. Tak gentlemansky to tam nechám. Ta si to někdo vezme. Kámo. Tady jsou vlasy toho. To je garantovaná výhra, vole. Já se zkouším. Ty jsou fire, kámo. Wow. Big donut, ty vole. To je hustý, že? Jako je to fakt mega zážitek, ty vole. Nice. Nejvíc hustý, že vlastně, když tady jste, tak se tady točí reálný filmy, takže když tady třeba jste, tak můžete chytnout, že se tady fakt něco bude natáčet, což je fakt jako crazy a můžete se prostě na to dívat, jak se natáčí film, opravdu to seriál a tak dále, to je fakt hustý. Oh shit, tak jsem si měl koupit tady, vole. No, no. Tady se hází takhle koše a kolik jich dáte za sebou, tak si můžete vzít. Tady třeba 5 takový polštář, vzadu je Bart Simpson za 7, tam to je za 6, crazy. Let's go, jdeme na to. To je hard jak zařval, jak kdyby vyhrál pro plíšáka. Vyhráli jsme hovno. Minimum je 2. Lůzři jsme. Jsme fucking lůzři. A i baba tam hodila víc, vole, než by. Jo, vole. Co? Tak? Já jsem hodil 0, vole. Ale dobrá hra. Wow, Krustyland. Let's go, my tady musíme vyzkoušet všechno, ale dneska nechám balík. Takže Krustyland bude nějaká horská dráha, podle mě. Musíme tady nechat kefovou mámu, protože ona má bolavý zádička a to bude zrovna blbé na záda, no. Nejlepší kávu, to musíme tady dělat. Ale ten je dobře otočený zádama. Kámo, strach nevíc, co na Samsung je to, jak dokážu občas předpovědět budoucnost, že? Víš, ne? Jo, mama říká, že to je fake. Fakt? Co je to fake? No, právě tak. Takže, oni to vytvořili ten díl, až potom, co se to stalo. Ne, strach, to je třeba 5 let zpátky. Ačko je to opravdu. Jo, no. Všechno, to je fakt hustý. How many? Two. Line number two. Two? A how many? Ty vole, jsem zdravý, co to je, kámo. How many? Line number two. What the fuck is this? Thank you for your cooperation and enjoy your visit to Krustyland. Hej, tam mi ta popcorn. To je tady rád. Yes. My jdem do 12, ne? Yeah, I'm not even chilling. Co řekl, bude? Second I'm
Co myslíš, že tam bude? Tohle tam bude ruská drahá. Myslíš? Jo. Taky si myslím, že to je. Tak jo, vám to tady natočím na brýle, protože tam nesmí natáčet. Jdeme na to, jo? Oh shit. Let's go. While you're riding it. Ne, jdeme, vole, ale bude se to hýbat. Shit. Wow. Kámo, tak to bylo fire. To bylo super, to byla prostě hydraulická sedačka, ale ten záběr byl takový, že jste se připravili, že byste fakt jeli na horský dráze tím Krastelendem. Fakt dobrý. A ještě to vypadá, že nebudeme nic platit, takže to je úplně insane. Kámo, mega top to bylo. Jo? Jakože úplně insane. Pak to šílovalo jak real life. Jo no, já taky. Myslím, že tady mega líbí. Že? Tady top úplně. Kámo, tak kdybys žil teďka v tom seriálu úplně. Tak tohle. Tohle je insane. Oh shit. Hello? Wow. Ty bradavice vzadu? Crazy. Já jsem jakože extrémní fanoušek Harryho Pottera a tohle je pro mě vždycky úplně crazy, když tady tohle vidím, ty vole. Já bych hrozně chtěl, aby jsme všichni žili, ty vole, v kouzelnickém světě. To by bylo úplně, že jako mega top. Poděkuji. Jsou hulky. Fakt, jo? Jo. Já bych si toho nevšiml bez tebe. Fakt, já jsem si nemyslel. Jakože fakt, pokud budete v LA, tak doporučuji se kouknout sem, pokud máte rádi fakt největší hity, největší trháky filmy. Wow. Tak to je crazy. Takže, je tady horská dráha Harry Potter. Tady. Tak si to dáme. Beware. Jsi ready? A nebo to si, že Harry Potter by byla horská dráha. Já taky ne, ale dáme ji. Právě protože je nová, tak musíme hnedka tastenout. To je naše recenze, řekne, jestli to bude ve filmu nebo ne. Takže potkám Herbio, to tam. Jo, co bys řekl? Tě, baby. Já bych řekl, ty mudlovská šmejtko. Myslíš, že to bude rychlý? Jako vypadá to docela dobře. A mě třeba horský dráhy nevadí, tobě? Ne, ne, kamo, ale vždycky bliju, vždycky bliju. Ty tak kecáš. Ne, kamo, vždycky. Fakt? A kdyby jo, to by bylo geniální. Kdyby to byl za jízdy, kámo, třeba, víš co. Takže už jsme tady 20 minut ve frontě na horskou dráhu, ale už jsme tady konečně. Čím tady pořebou, jak kdyby to byla horská dráha, nevím, ty vole, někde v Netherlandu. Jsme to taková pindácká dráha. Ale uvidíme, třeba to dá. Napište do komentářů, jestli to znáte, tak uvítám to, když jste nějakým okoliákům, nebo když vidíte na ulici třeba tři holky, a oni se smějí a jedna dělá, že padá a všechny, vidíš, nespadni mě, nespadni, a tak. Jsme tu. No nic, vyrážíme, natočím vám to na glasy, zase tady se nebude moc točit. Kámo, schválně, jestli to bude takovou reakci. Taky jsem zdravý. Co na mě neuletí kšoutovka do píče. Tak na hovore reaktujou to pí***, je to hrůza. Je to nový. Oh shit. Kurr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 
20 sekundám. Kámo, tak tohle byl největší skem v historii. Hele, Springfieldu dávám 10 a tomhle se mu dávám tak 6, vole. Já tomuhle dávám 1, vole, snad poje nás pojebali, kámo. Nás poskemovali úplně. 20 minut a 20 sekund jsme jeli. Jo, to byla 20 sekundová jízda. Přísám. Já jsem myslel, že to projedeme aspoň 3x, ale jsme projeli jednou. To byl hrozný skem. Dám do bradavic. Welcome to Hogwarts. In the Wizard World. Infinity. Okay.
I'm scared too. Tak, je tady nějaká další atrakce Harry Potter studiu, tady jsem hrozně zvědavý, co to bude. Možná to nebude zastrvat 5 sekund, ty vole, nebudem tady čekat 80 let, ty vole. Je, to vypadá na Mandragory, nebo něco podobného, jdeme do nějakého skleníku. Tohle už jsem zažil v Anglii, když jsem byl v Harry Potter studiu, to by the way doporučuju, to bylo geniální. Je, z Mandragory a jdeme dovnitř, baby, do skleníku. Aha, tak to je fake skleník, teď jsme v hale. Tady by měly být jelly beans, ne? Ah. Tohle je vstup do Brumbálovy pracovny. A jdeme směr nahoru. Wow. Tak tenhle ten obraz je fakt hodně známý. To je ta paní. Moudrý klobouk, to je nice. To vypadá moc dobře. Čau, tě svíčky. Wow. Kámo, to vypadá šíleně, ale. Ty píčo, to se zvedne, bacha. Oh shit. Tohle byla pořádná dráha, kámo. Tohle bylo kurecky dobrý, kámo. Jakože podle mě nejlepší free, co tady zatím jsme byli, jo. Tohle bylo fakt jako insane, no. Tohle bylo spojení toho Krustylandu a ještě přidané jako reálné kulisy, třeba mozkomorů, bradavic a fakt šílený to bylo. Víš, co to je? Čokoládový žáby a v každé je kartička. Jsou jelly. Na příkutě. Jsou tam svrtky. To už je hezky nadizajnovaný. Tady jsem vždycky chtěl být, když jsem byl malý, když jsem se na to koukal. Tak? Vždycky. Přeho všude, že mám jenom sladký. Kudy bys namenal ten Viktor, no, že je nemocný. Tam bys to podle mě taky mega užil. Zatím je to tady super. Tady je krásný výhled na LA. Teďka momentálně jdeme dolů úplně. Tam je nějaký lower stage, kde vlastně jsou představení různý. Ty vole, dívej, kámo, to Mario. Kámo, i ten jurský park tam. Jebe. Wow. 12,000 pounds, up to about 30 feet. So they can get very, very big. Yeah, baby. Před náma je jurský park. Tady je mumie, tady jsou transformeři, tam je Super Mario. A bych chtěl hrozně vidět Super Mario. Wow. Ti transformeři vypadají cool. A jednu z věcí, na kterou jsem se nejvíc těšil tady v Universal Studios, je Super Nintendo World. Protože to mi přijde jako nejvíc cool věc. Tak tohle je nejvíc crazy. Tak tohle to je úplně že insane věc. Koukejte na to. Jak se tam točí ty coiny. Crazy. Oh. Tady je všechno tak extrémně stylový. Chápete to? Jak se to hýbe celý? Tady někdo musel zařvat hrozně moc peněžma. Největší banger, kámo. Vyrážíme ze Super Maria zpátky do Jurského parku, tam je ještě jedna atrakce, kterou chceme určitě splnit. Pak bych šel na nějakou live show a zakončil to. Tady toho fakt moc, tady to normálně je klidně na dva dny, podle mě.
ale dneska toho zvládneme co nejvíc. Je crazy, kolik je tady lidí, tady jsou čekačky na ty atrakce 90 minut, takže pokud tady někdo chcete jít, tak určitě se podle mě vyplatí takový early access na ty atrakce a tak dále. Což znamená, že vlastně vy si můžete koupit dražší vstupenku, myslím ještě jednou tolik, ale na tady ty atrakce můžete jít jako rychleji, můžete všechny předběhnout. To je random, ale je to tak a myslím si, že se to vyplatí, když chcete jít prostě na ty atrakce a je tady bomby. Wow. Jak se prostě úplně přepínají ty světy. Chvilku je to, chvilku je to. To je crazy. Tak, nevím, co od toho čekat, ale jsem na to zvědavý. Ale, kam to pan koukal? Já jsem tě viděl. Na tu černošku. Ne? Nekoukal, fakt ne. Ty vole, záladil se to ní extrémně, kámo. To není pravda ani komu. Ne? Nelíbila se ti? Ne, nelíbila. A to klidně odpřísám na svůj smrt. Nelíbila se mi. Are you ready? Wow. Shit! Kámo, tohle taky ústí, že? Oh. Hodně splaší kuje, kurva. Crazy. Jakože vole, já jsem se z toho i rozklepal. Tak takovejhle se šup jsem ještě vole nejel na něčem. To vypadalo jak takhle. A já. Fakt? Jo. A já jenom. A ten ksik dolů. Jsi chtěl říct na skatepark, že? Ne. To jo. Nechceš squishy? Já se dám squishy. Ale ty chceš, že? Squishy, no. I na skatepark. Na skatepark nechci. Ale chceš. Jak víš, co chci? Já čtu myšlenky. Tak asi na ono. Tak, máme tady squishy. Ne, ty jsi to nechtěl, hej. A dostali jsme tady tu speciální petku, do které si můžete pumpovat pití, jak potřebujete. Tohle je fajnový brečko. Takže jsi to nepvítal. Dobrý? Tak to je 10. Kecáš? Ne, 2. Ne, 7. Ne, 8. 8, 8. Já tomu dávám 8, to bude jak Fanta. Jdeme, gazláštní. To není ani 3.
A co to je? Squishy. Hmm? To jsou ty... To jsou kolem mami. To jsou ty polštářky, ne? Squishy. Jo. Plížáčci jsou aj squishy. To je zvláštní. Je to mega dobrý. Jo? Já bych tomu dal 5. Já bych tomu dal 3. Já 8. Jsem ti koupil. Ježí, kámo. Dík. Fakt, vypij to. Jo. Dík. Ne, vypij to. Vypij to. To je dobrý pivko, že? Že jo? Vypij to, pořádně to jaksní. Pořádně to jaksní. Pořádně to jaksní. Fuj, to je pivo, ne, není. A to dobrý čom. Chci ho chodnat? Není, není právě. Ten si udělal takový forek jenom tady. Právě on říkal, že si pravý dav, tak si ho koupím v té hospodě, takže to stálo 17. O tohle jenom nějaký sparkling orange něco. A to je, kdybys namíchal kolu s tamtou, jo, no. Sračku všechny dohromady. Přesně. Hezky dav. A jdeme na live show. Let's go. Tady je oficiální auto z Back to the Future. Tak jo, před náma je Waterworld a momentálně teď bude probíhat show 5.15, která je live a je úplně poslední, takže jsem zvědavej. We all gotta get on board, right? To vypadá šíleně, že? Yeah, yo, what do you got? Tady udělali takovou stage, ty vole. Dry land is a myth! It's not a myth, I've been there. It's our salvation, we can all start new lives on dry land, but we have to hurry. Mac, sound the alarm! Tak co říkáš, Kipi? Šílený, že? Jakože, vole, normálně tady proletělo letadlo, sedlo si na tu vodu, všechno tady vybouchlo, fakt jako crazy, jako insane. Tak, vyšli jsme ven z live show, to je tady to nejvíc úplně, to jste mohli teďka vidět v záběrech, to je fakt crazy. Mají pyrotechniku, kaskadéry, všechno, taková live miniscénka z filmu. Momentálně teď frčíme k autu a zpátky za Vykošem, protože tady už máme tak nějak všechno projitý. Každopádně z té live show, tak většinou ti herci, když se tam dostanou, že můžou hrát tady pro Universal Studio, tak potom vlastně je nabírají s tama do filmu, že to je fakt velká příležitost a hrozně moc herců se chce vlastně senka dostat. Bylo to tu nádherné, ale momentálně teď se uvidíme až do dalšího videa, takže máš odběr, máš tam like, běž ho tam rozbombit, tohle máš i Hero Hero, kde už všechny videa z Ameriky jsou, máš tam i merch, pomůžka Factory, kde můžeš nakoupit limitovaný merch z Ameriky a my teď vyrážíme zpátky na hotel, protože tvůj brácha je nemocnej a musíme se jít do něho postarat. Bylo to skvělý, doporučuji, Universal Studio stojí za to. Když budete v LA, určitě zajděte. Fakt, zdravíčko lidi, vítáme vás u tady tohohle podcastíčku, který je úplně finální a konec výletu.